Když se v minulém století rozšiřovalo město, byly ulice v obytných čtvrtích dimenzovány na rychlý a obousměrný provoz aut. Až později si lidé začali více vážit místa, ve kterém žijí, a chtěli, aby měli pod okny klid, bezpečný prostor pro pohyb dětí a parkovací místo pro své auto. Ulice v zástavbě se tak začaly zjednosměrňovat, protože složitá spleť jednosměrek odrazuje řidiče od rychlého průjezdu nebo zbytečného vjezdu do rezidenčních oblastí. Současně se uvolnilo místo pro parkování. Celkový provoz se tak snížil, utišil, uklidnil. V ulicích se začalo objevovat více chodců a lidí na kolech. V jednosměrku autem hravě objedete, ale na kole vám to sebere mnohem více sil i času. V případě, kdy objízdná trasa vede po hlavních ulicích, do kopce nebo přes nepříjemné křižovatky, dochází k tomu, že cyklista raději zvolí jízdu do protisměru, po chodníku nebo příště pojede autem. Pokud chceme živé město, kde lidé na krátké vzdálenosti chodí pěšky nebo jezdí na kole, neměli bychom je záměrně prodlužovat. Člověk na kole, stejně jako chodec, by měl mít možnost vyjít z domu, vydat si jakýmkoliv směrem a tou nejkratší cestou ke svému cíli. Že můžete legálně projet jednosměrkou v protisměru, poznáte podle dodatkových tabulek. V závislosti na povolené rychlosti a místní situaci může být v ulici vyznačen naváděcí piktokoridor nebo cyklopruh. Je to jednoduché a bezpečné řešení. Kolo a automobil se v jednosměrce vedle sebe pohodlně vejdou a řidič a cyklista na sebe vidí. Ve vyspělých městech je cyklo-obousměrnost běžná a někdy i povinná a ani Praha v tomto nezůstává pozadu.